Čus lidi, vítám vás u nového videa, já jsem Fandas a dneska od 7 hodin budu openingovat asi tak do 10 Titan Abyss v Pet Simulatoru. Uvidíme, jestli mi něco padne, snad jo. A potom to ještě nechám přes noc a udělám part 1, part 2, více partů, abych hečoval Pumpkin Cat. Můžete si všimnout, že už vidíte, že mi jakože padla, že to tam je jakoby vidět, že je to víc světlý vlastně, tady no, ta pumpkin keta huge je jako tam trošku víc vidět, protože já už jednu mám, jedna už mi padla, ne sice jako teďka z tady toho, ale jelikož ten event byl hodněkrát, tak už mi jednou padla, můžete si tady všimnout, že ji vlastně tady mám a jo, já si tady vezmu nějaký random pety, nějaký hezký. Jsem si tady třeba scary catky dvě a nějaký oprazant čast mimika. Tam dojdu a jdu dál openingovat a zase se vám ozvu, až třeba budu mít hodně vajíček, nebo až mi zase trochu zbyde jako malo coinů, aby zase dofarmil, ale teďka je přesně 19.00. Tady to video prostě bude docela krátký, nebo možná bude dlouhý, vůbec netuším, ale no, nějak tak, no prostě. Už takhle to nechám chvíli openingovat a třeba jako, no, něco padne. Ježiš, co tam dělá ta moucha, ještě zbiju. Dobře, tak s Bohem zatím. Takže chvilinka ubyla, jo. Coinů mám ještě docela dost a málo jsem naopeningoval. Aniž bych nečekal, že by mi něco vlastně padlo. A samozřejmě tam mám takový lucky charm, který mi bude pomáhat. Toho tady takhle nechám. Z této bude díva. To bude takový maskot tady. Takže já možná tady takhle chvíle nechám. A tady kdyby mi něco padlo, to by bylo docela elolol. No a zatím pauznu zase a uvidíme se později, zase, no, nejen tak, budu mít třeba 400 nebo 500 na openingováno, tak potom, no, takže zatím s Bohem. Jinak nevím, jestli víte, ale jestli jste hledali ty scavenger eggs, tak ty bohužel nejsou jako možný je najít, nebo teďka je to asi nějaký buglí, ale já jsem to hledal všude a ani jedno jsem nenašel, no. Že bude teďka lagli a refreshne se někdy server, ale jako nevím, jestli to víte, ale chvíle neběžel vůbec Roblox, asi tak půl hoďky, možná i víc. A musel to nějak spravit, ty servery si zase nějak zalagoval ten Pet Simulator, jako vždycky, klasický update. Ale bohužel Pet Simulator upadá, to asi ví každý a má být někdy ta Happy Pet Game, no. Takže jsem zvědavej. Takže už máme 19.03, no, tak to jsem teda moc dlouho to jako netočil. Ale dobrý, no, tak já se stopnu a ozvu se vám třeba za pár minut, no. Třeba mě zapadne, víš mi lak. Byla nějaká chvilka a dostal jsem nápad, že je docela dobré, že bych konečně mohl udělat přesně tady to. Jo. Aha, jo, no, tak zřejmě už to mám. Jo, tak já si tam pokračovat v openingu s Bohem. Aha. No, takže myslím, že už vím, co se stalo. Já jsem teďka dlouho otevíral, fakt dlouho, akorát vůbec. Ne, chvilku jsem otevíral, teďka jsem k tomu přišel a no, jak vidíte, Pet Simulator se musí rekonektnout. Řekl bych, že se teďka aktualizuje to scavenger egg a možná ani třeba nemohl panu Huge Pet a celkově se to asi optimuje. Takže, že by? Něco? No. Já vám řeknu, takhle to asi stopnu. Jo, tak asi nějak takhle vypadá Pet Simulator, jo. Vypadá normální, bych řekl. Fakt se jim to povedlo, no, úplně v pohodě, bych řekl. Jo, myslím, že ten update je fakt jako dobrý, jo. Dobrý, no. Tak asi dám se proletět, že jo. Proč ne vlastně, že jo. Dělej. Stihnul jsem to snad. Dřív mě zase teleportnul do toho blbýho voidu. No, tak vypadá to, že se asi dneska moc nedočkám toho, že by mi něco padlo. No, dobré, tak já to zatím
počkám, no, nebudu vás zdržovat, jo, přece. Už má 5 minut to video. What the hell? Dobře, já jsem očekával, že bude mít tak 3 minuty to video. Ale... Dobře, no, tak hodně na plánu, tak to bude mít tak 20 minut. Tak s bohem. Takže já už tady chvíli openingu, už mám skoro 999. A jako, ubývajme peníze, ale nic jasného, takže se vám zase za chvíli ozvu. Tak jak, už je to 23 minut, skoro půl hoďka, no, od té doby, co jsem začal openingovat. A nemůžu říct, že by jako se něco stalo, asi prostě nic, jo. A na serveru nikomu nic taky nepadlo, takže, no, bohužel, no. Jako z 364 milionů už mám jenom 259, což jako jde vidět, že se to krátí. Ne, tak hoďku to ještě vydrží a potom už budu muset se dofarmit, no. Tak já se vám ozvu, až třeba budu mít nějak trochu víc. A... S bohem! Takže jo, vracím se zpátky. Nějakou dobu jsem byl AFK a 47 minut. A je 3/4 hodiny, když openingu. Ale vážně nevím, jestli mi něco padlo, spíše ne. A pokud jo, tak dobrý, že jo. Tak ty co, já se jenom tak rychle koukl. Jo, jenom takový sneaky peeky, jo. To se nikomu neříkejte, že jsem se jako koukl. No dobře. To už jsem tam měl, jo. To už jsem měl, jo. To mi padlo minule. Takže mi zapadlo. Jinak. Krásný číslo, 169, no, tak třeba mi něco ponad chvíli. A počkám tady teďka třeba do těch 8 a zase vám ozbu. Zbohem! Takže teďka jsem myslel, že už padají ty safari peti, takže jdu je sbírat a pak vám ukážu, co mi padlo. Jo, chvíle jsem hledal, ale cápek řekl, kde to je, takže padl mi jeden safari dog. Nevím, kde jsou další, takže GG. Ale... Insane luck? Ok, takže jdeme openingovat. Co tím zbohem? Škoda, že nebyl huge. Tak jo, máme... už 8 hodin. Jo? Takže... už openingu okolo té hoďky. A zatím mi bohužel nic nepadlo, ale snad se to změní. Takže zatím čus. No, dlouho jsem otevíral. Je 20.43. Bohužel, koukal jsem se, jestli mi něco padlo a ne. Bohužel, ne. Tak se dá dělat. Řekl bych, že na něj tak nic nepadne, mám už jenom pár coinů, takže asi půjdu dofarmit. No, ještě chvíli to nechám a pak to asi nechám přes noc, ale z nějakého důvodu mi nějak nefunguje autoklikr. Vůbec nemám autoklikr, jo? Vůbec. A nějak mi nefunguje tak, jak by měl. No. Sám zase ozvu, až se něco stane. No. Tyjo. Bohužel nic nepadá. No. Dobrý, zbavím. Tak jo lidi, bylo fakt málo, pár minut, jo, ale musím mi to krátit, jdu na farmit a jo, tady to bude pro tady video vše, chtěl jsem farmit do 10 a to kašlu, jo, a budu farmit přes noc, snad to bude fungovat. Přeju vám šťastný Halloween, i když ještě úplně není, i tak. A nebo strašidelný, nevím. Přeju vám obojí. Spíš ten šťastný Halloween. A ať vám taky něco padne, pokud hrajete Pet Simulator. Jo. Takže čus!